Dámy a pánové, chtěli jste se někdy, alespoň na chvíli, stát astronautem? Stát se tím, kdo objeví něco, co ještě nikdy nikdo neobjevil. To, co ještě nikdy nikdo neviděl a stane někde, kde ještě nikdy nikdo nestál. Já nad tímhle přemýšlím vždycky, když se podívám na oblohu. Podívám se večer na oblohu a uvidím tam měsíc. Uvidím tam měsíc a na něm přesně tohle místo. Sea of Tranquility, moře klidu. Moře klidu, kde před více než 50 lety přistála vůbec první posádka na měsíci. Neil Armstrong s Buzzem Aldrinem tehdy přistáli právě na měsíčním povrchu, stanuli a pronesli i památná slova: malý krůček pro člověka, ale velký skok pro lidstvo. Vždycky, když tohle vidím, tak si vzpomenu na tu obrovskou raketu. Na obrovský Saturn 5 se svými 111 metry. 111 metry téměř přesně až na 40 cm srovnatelnými s vůbec největší stavbou České republiky, brněnským AZ Tavrem. Právě tahle ta raketa při svém startu vydala všechnu sílu ze svých 5 obrovských motorů. Vydala vůbec nejhlasitější zvuk v dějinách lidstva a vystartovala na dráhu k měsíci. Uletěla celých 384 tisíc kilometrů. 384 tisíc kilometrů, kam byste mohli nacpat úplně všechny planety sluneční soustavy a ještě by vám nějakých 8 tisíc kilometrů zbylo. Ale teď přichází chvíle na tu opravdu zásadní otázku. Kdo tady máte dneska mobil? Saturn 5 tehdy ovládal počítač, který byl pomalejší než jakýkoliv mobilní telefon, který tady dneska máte. I ten tlačítkový. To může znít neuvěřitelně, ale k čemu nám to vlastně je? K čemu nám je dávat miliardy dolarů na to, abychom vystřelili člověka od někud někam? Jako příklad může být právě ten zmiňovaný mobilní telefon. Kosmonautika totiž vyvíjí extrémní tlak na to, aby se všechno miniaturizovalo. Ona vyvíjí tlak na to, aby se všechno udělalo co nejvíc kompaktní. Ona vyvíjí tlak na to, aby všechno fungovalo co nejpraktičtěji. A právě díky tomu, částečně díky kosmonautice, vznikly také ty mobilní telefony, které teď máte ve svých kapsách. Není to jenom ale o mobilním telefonu. Můžeme se bavit třeba o příkladu umělých srdcí. Umělých srdcí, která svou technologií doslova a do písmene vychází z technologií raketových motorů. Raketových motorů, které každou vteřinu hrnou do spalovací komory desítky litrů paliva. Právě tuto technologii převzala umělá srdce, která používáme dnes v medicíně. A právě moje srdce plane vždycky, když si čtu o kosmonautice. Plane mi, protože kosmonautika je pro mě něčím, co je neuvěřitelně fascinující. Ale před pár lety jsem ještě neznal téměř nikoho, kdo by se o kosmonautiku zajímal. Neznal jsem nikoho, kdo by ji rozuměl, neznal jsem nikoho, kdo by se jí věnoval. A právě proto jsem začal zkoušet to, co mě napadlo. Začal jsem zkoušet stavět malé rakety. Malé rakety, které byly velké pár desítek centimetrů a vyletěly do pár desítek metrů. Ale i to byl právě začátek velké cesty. Když jsem se před nějakým rokem účastnil simulované expedice Mars, tak mi to doslova a do písmene otevřelo oči. Expedice Mars je projekt nadšených vysokoškoláků a středoškoláků. Projekt, ve kterém jsou středoškoláci celých 100 hodin zavření na simulátoru vesmírné cesty a simulují celých 100 hodin cestu ze Země na Mars. Tahle ta zkušenost je pro mě inspirací i teď. I teď, když tady s vámi stojím, tak si pamatuju, co jsem tam s těmi lidmi zažil. Pak to pokračovalo dál. Pokračovalo to i k tomu, co dělám dnes. Já se dnes snažím předat své nadšení pro kosmonautiku dál. Snažím se ho předat vám. Předat vám, kteří normálně byste s kosmonautikou třeba vůbec nepřišli do styku. A snažím se předat to, jak úžasný a perspektivní obor do budoucna to je. Proto jsem dělal rozhovory s lidmi, které já osobně vnímám za své hrdiny. Dělal jsem rozhovory třeba s Dušanem Majerem, vůbec největším popularizátorem kosmonautiky v České republice. Nebo s Danielem Stachem, možná ho znáte, významným popularizátorem vědy v redakci České televize. A nebo třeba také s Alešem Svobodou, astronautem Evropské kosmické agentury, člověkem, který létá na Gripenech. Tihle lidi jsou pro mě opravdu mými vzory, ale zároveň jde o fakt úžasný lidi, se kterými chcete trávit váš volný čas.
Já ale nejsem jediným, koho kosmonautika takto fascinuje. A teď mám pro vás další důležitou otázku. Kdo z vás jste tady vysokoškoláci? Jo? Docela, jo, to je víc, než jsem čekal. Schválně, jestli víte, kdo dostal člověka na měsíc. Byli to právě vysokoškoláci. Právě vysokoškoláci tehdy byli na těch klíčových pozicích. Právě vysokoškoláci, jasně, byli tam lidi, kteří byli na těch doopravdy vedoucích pozicích, ale vysokoškoláci udělali ty klíčové inovace. Inovace, které jsme potřebovali. A vysokoškoláci postavili i tohle monstrum. Tahle ta raketa nese název Sherpa. Je to raketa Czech Rocket Society, českého raketového spolku. Sherpa lítá do neuvěřitelného kilometru. Jak můžete vidět, má 2,5 metru a už má za sebou celých 8 letů. A taková zajímavost a zároveň pozvánka, její 9. let ji čeká už příští neděli. Když se na tohleto dívám, tak přemýšlím nad tím, co tihleti vysokoškoláci dokážou, až vylezou ze svých vejšek a půjdou do akce. Možná budou pracovat právě na návratu člověka na měsíc. Na programu Artemis, který nás na měsíc vrátí, ale nevrátí nás tam na to, abychom se zase podívali jenom na výlet, zase jenom na otočku. Program Artemis nás na měsíc vrátí, abychom tam zůstali už navždy. A byť se to může zdát neuvěřitelné, tak na programu Artemis už v současné době pracují Češi. A teď vám představím český přínos pro program Artemis. Musím si ho jenom... Moment. Ano, tady ho mám. Český přínos pro kosmický program návratu člověka na měsíc. Vy ho nevidíte? Ani se vám nedivím, není to nic velkého. Ale o to tady nejde. My nemusíme hned stavět celou raketu. To není zásadní. Tenhle ten senzor bude na misi Artemis, na těch landrech, co přistanou s dalšími lidmi, vůbec první ženou a prvním člověkem jiné barvy pleti. Právě tyhle ty senzory budou snímat úroveň radiace. Právě na měsíci totiž není magnetické pole. To magnetické pole, které tady na Zemi odstiňuje radiační záření, to na měsíci vůbec není. A tyhle ty senzory budou snímat celé radiační záření a právě i díky nim budou moci astronauti přežít ty dlouhé dny cesty a nejenom dny, ale i ty týdny, které budou na měsíci trávit. Tohle je příklad firmy, která sídlí v Praze. Ale protože se můj projev jmenuje Linka Brno Měsíc, tak se něco řekneme i o těch firmách, které máme tady. Frentech Aerospace je firma, která postavila rameno. Rameno pro misi JUICE. Vůbec největší misi Evropské kosmické agentury za posledních 20 let. Oni udělali rameno spolu se svými partnery, které drží velice zásadní přístroje daleko od těla sondy. Drží právě přístroje, které zkoumají vliv elektromagnetického pole a drží ho tak akorát daleko od těla sondy, aby nebyly tyto citlivé přístroje rušeny. To dělá brněnská firma. Tahle brněnská firma je sice úspěšná, ale je zatím také ten lidský kontext. Je zatím její majitel Pavel Sobotka, se kterým já se mám tu čest znát, člověk, který vás na první dobrou oslní svým typicky brněnským přízvukem. Je to člověk, který vždycky, když jsem něco potřeboval, když jsem si chtěl něco u nich v továrně natočit, na něco se podívat, vždycky mi vyšel vstříc a vždycky jsem se tam mohl podívat. Je to zároveň ale neuvěřitelně dobrý manažer a schopný člověk. A právě takové lidi my tady máme. My tady máme lidi, kteří se nekoukají dolů na zemi, kteří nemají hlavy zabořený dolů do písku, ale máme tady lidi, kteří se koukají tam nahoru. Oni se tam koukají a přemýšlí, jak se tam nahoru dostat. A proto na vás mám jednu prosbu. Až odsud dneska večer půjdete, tak se podívejte taky tam nahoru a zamyslete se nad tím, jestli ve Spaceu není i místo pro vás. Já vím, že třeba vy všichni nejste úplně přírodovědní fandové, že třeba se věnujete humanitním vědám, ale i ty mají ve vesmíru uplatnění. Třeba oblast práva, ta je ve vesmíru extrémně zanedbávaná. Nebo biologie, psychologie, všechny tyhle vědy mají ve vesmíru bohaté uplatnění. A vsadil bych se, že každý z vás, ať už se věnujete tady jakémukoliv oboru, tak byste našli ve Spaceu své uplatnění a poslání. A když už se tam nahoru budete dívat, tak se podívejte i na ten měsíc. Podívejte se na něj a pak mi můžete napsat, jaký dojem to na vás udělalo. Díky.